Dobrý den, vítejte u dnešní epizody. Jelikož na tento kanál v roce 2021 přišlo spoustu nových diváků a stali se pravidelnými odběrateli tohoto obsahu, tak by bylo možná dobré si trošičku vysvětlit podrobněji ten koncept a strategii toho VR finance modelového portfolia, což je vlastně součást pravidelného měsíčního seriálu, kdy na začátku každého měsíce kupujeme akcie za 5000 korun. Ten příběh začal asi dva roky naspět, když jsem ještě pracoval v bance a tam bylo součástí mé práce prodávat lidem investice ve formě podílových fondů. Podílové fondy často mývají i několika procentní poplatky a navíc jsem věděl, že ne všichni, nebo spíše většina těch lidí, kterým to prodávám, stejně ani nemá dostatečné znalosti na tyto věci. A to se mi prostě nelíbilo, že prodávám lidem něco, čemu oni sami často nerozumí. Rozhodl jsem se tedy, že si vytvořím YouTube kanál, kam budu nahrávat video o obsah, takový, aby se lidé mohli z toho něco naučit, aby jim to pomohlo pochopit základy investování nebo i něco pokročilejšího, pokud budou chtít. Prostě je taková doba, že už jsme se posunuli dále, už si myslím, že není potřeba k tomu, abychom řešili investice přes nějakého prostředníka, nějakého finančního poradce nebo někoho za přepážkou v bance. Když už si přeci jenom spravujeme veškeré platby skrze internetové bankovnictví, tak není důvod k tomu, aby to bylo jiné pro investice a také si můžeme přes různé webové aplikace nebo i v mobilním telefonu všechno spravovat sami. A i když třeba vás nebaví samostatné akcie, vyhledávání, že to může být složité, vždycky je tu možnost nakoupit ETF, které je jednoduché, likvidní a extrémně levné, co se týká poplatku a podílové fondy se s tím prostě nemůžou srovnávat. No a já jsem se rozhodl, že tady vytvořím takovou videosérii právě ve které budu stavět akciové portfolio a to úplně od nuly, od úplného začátku s tím, že každý měsíc tam potom přikoupíme další akcie za 5000 korun. Já to portfolio mám tady před sebou, vidíte ho. My jsme teďka 1. ledna měli další díl této pravidelné série, kdy jsme sem přikupovali další akcie, můžete se tedy na to podívat, pokud jste to ještě neviděli. Ale tuto stránku Yahoo Finance neudíte. To portfolio si můžete prohlédnout zde na webu digrin.com, kde je veřejně přístupné a odkaz najdete vždy dole pod videem. My tady máme potom záložku transakce a tady vlastně vidíme, jak to celé probíhalo od začátku. Začali jsme tady v říjnu roku 2019 s tím, že jsme tam kupovali akcie asi za 20 000 korun. To byl takový úplně první nákup, ale potom už každý další měsíc to bylo zhruba za 5 000 korun. Tady jsme měli listopad 2019, tady prosinec a tady je potom leden 2020, kdy jsme jakoby udělali oficiální start tohoto portfolia. Toto bylo jenom takové neoficiální, aby jsme tam prostě měli nějaké první kusy, ale už tady od toho roku 2020 od ledna jsme začali oficiálním startem. A s tím, že to portfolio má nějakou tu dobu horizont 20 let, takže aby nám to krásně vyšlo na ten rok 2040. No a od té doby ta série pokračuje pravidelně, už vždycky každý měsíc prvního tam přikupujeme tedy nějaké akcie za 5000 korun. Občas vidíte, že ty sloupečky jsou nižší, je to z toho důvodu, že někdy tu částku nevyčerpáme celou, protože by nám to nedalo celé kusy akcí, takže si hotovost necháme na další měsíc a tam zase může být třeba nákup o něco vyšší za tu hodnotu, protože vezmeme 5000 korun plus tu hotovost, co nám zbyla z minula. A také reinvestujeme dividendy a ne vždy může být třeba kurz dolarů nebo evra stejný. Takže jsou tu nějaké výkyvy, ale zhruba se to pohybuje, dejme tomu, kolem těch 200 dolarů měsíčně v průměru. Já se tady držím té částky 5000 korun záměrně a to z toho důvodu, že jsem viděl některá portfolia tam operovat s hodnotou kolem 1000 dolarů nebo 1000 euro měsíčně a ruku na srdce pochybuji, že je tady někdo, kdo si může dovolit dát celou výplatu každý měsíc do akcí, když máme platit ještě bydlení, nájem, potraviny, energie a tak dále. Takže ve výsledku vám zbydou nějaké tisíce a někdy to třeba ani pět tisíc měsíčně být nemusí, prostě jsou to i nižší částky. Takže jsem chtěla, aby to portfolio prostě bylo realistické a nebyly to jenom nějaká umělá čísla nějakých tisíc euro nebo tisíc dolarů. A dokonce si myslím, že pro některé lidi může být i těch pět tisíc korun měsíčně dost velká částka, že třeba mají k dispozici nakonec menší hodnoty kolem 2000 nebo tisícovky, ale myslím si, že by vás to vůbec nemělo odradit. Na konci minulého měsíce jsem zadával anketu, ve které jsem se ptal lidí, zda byste chtěli nechat tu částku 5000 měsíčně stejnou, nebo bychom ji měli navýšit o inflaci. Většina lidí hlasovala tak, abychom to nechali stejně, takže to necháváme i pro tento rok na 5000 korun. Jaký je tedy hlavní koncept? tohoto portfolia. Toto portfolio a jeho postupná stavba formou pravidelného měsíčního seriálu je určena pro začínající investory, začátečníky, aby mohli sledovat celý ten proces výběru a učit se z něho pochopit to. Sledovat ten vývoj v čase, jak se všechová a reaguje v různých fázích růstu, trhu nebo propadu, co dělají dividendy a tak dále. Může vám to pomoci se rozhodovat, brát si z toho zkušenosti, je to prostě jeden z přístupů, jak na to Někdo může chtít investovat takto, dalšímu může vyhovovat jiný směr, případně kombinace. Je naprosto jasné, že to nebude bez chyb a vždy budou některé pozice ztrátové, ale to je normální a zase si z toho diváci mohou odnést nějaké zkušenosti. Nejlépe se vždy učí z chyb druhých, protože to nic nestojí. Prostě a jednoduše mi jde především o to, aby se začátečníci nebo mírně pokročilí třeba seznámili se vším okolo toho a hlavně s tím procesem výběru akcí. To je ten základní koncept. Smyslem tohoto portfolia v žádném případě není závodit s někým jiným a porovnávat si, kdo ho má většího. Tím je tu myšlen samozřejmě výnos, ale o tom to není. Vím, že na internetu jsou lidi, jejichž obsah není v podstatě ničím jiným než exhibicí jejich vlastního portfolia, které vzniklo pravděpodobně několik let dozadu v minulosti a díky extrémně dlouhému růstu trhu přes jednu dekádu poháněného nulovými úrokovými sazbami a tiskem Fedu má dnes vysokou hodnotu. Jenomže pro začátečníka, obyčejného člověka, toto nemá absolutně žádnou hodnotu. Protože takový člověk to uvidí a logicky dojde k závěru, že na investice do akcí jsou potřeba 100 000 nebo miliony. Tudíž to není nic pro něj a jde jen o systém pro bohaté lidi, aby se stali ještě bohatšími. Moc tedy nechápu, pro koho jsou taková exhibiční videa určena, začátečník si z toho nic nevezme a když už ano, tak to pro něj může být škodlivé, protože to, co bylo dobrou investicí před 5-6 lety, už dnes za ty současné ceny být nemusí. No a zkušení investoři na tato videa také nekoukají, jelikož sami vědí, co dělají a nepotřebují to. Vychází mi tedy logicky, že tato videa jsou určena především pro jejich vlastní autory a jejich ego. Nic jiného mě nenapadá. Jaká je tedy strategie tohoto VR finance modelového portfolia? Jde o diversifikované portfolio velkých podniků na rozvinutých trzích zaměřeného více na dividendy. Důležité je, aby ty podniky měly tržby, zisky a cash flow. Spekulace jsou výjimka a jejich tu minimum, což je jenom ten malý vzorek bitcoinu. Horizont je dlouhodobý, 20 let plus, ideálně chceme, abychom ty akcie mohli koupit a držet navždy a také, aby aktivní obchodování bylo omezeno na úplné minimum a nebylo třeba neustále hlídat kurzy akcí a grafů. Po celou dobu toho portfolia jsme zatím jenom přikupovali akcie a držíme je, nebyl tu žádný důvod k prodeji. Jediné, co se k tomu možná trošku blížilo, bylo rozhodnutí společnosti AT&T, že se zbaví svého mediálního biznisu Warner Media, ale protože se rozhodli, že to provedou formou spinoffu, akcionář AT&T dostane nové akcie této společnosti, tak jsem si říkal, že to nechám, může to být docela zajímavé a ta nově vzniklá společnost může být docela dobrým konkurentem třeba Disney nebo Netflixu. Celkové zhodnocení tohoto VR finance modelového portfolia za poslední dva roky k dnešnímu dni je 18%. Pokud to tedy vydělíme dvěma, tak to vychází na nějakých 9% ročně, což odpovídá historicky indexu S&P 500. S tím rozdílem, že náš dividendový výnos je daleko vyšší, protože když se podíváme tady na ETF, které kopíruje index S&P 500, tak to má dividendový výnos 1,2% a pro porovnání tady mám ještě ETF zaměřené na dividendové aristokraty, ticker symbol NOBLE, kde je to 1,9%. Tady to naše VR finance modelové portfolio si myslím, že má teďka dividendový výnos někde kolem 2,8 možná 3%. Což je podstatně více než třeba tady index SP 500, nebo dokonce to teďka aktuálně přesahuje i ten e, noble dividendové aristokraty, což není vůbec špatné. Takový by tedy byl ten základní koncept tohoto portfolia a jeho strategie je určeno pro začátečníky a mírně pokročilé k inspiraci a sledování procesu jeho tvorby a stavby, ze kterého si mohou odnést zkušenosti a informace. Doufám tedy, že už chápete, proč bylo toto portfolio vytvořeno a s jakým účelem. Já sám už nakupuji do svého vlastního portfolia stejné podniky, ačkoliv tam mám některé navíc, třeba AMD, nebo i ty rizikovější, jako je čínská Alibaba. Dobrá, ode mě by to bylo tedy k tomuto tématu pro dnešek všechno. Jenom vám poděkuji za váš zájem při videa. Dejte také like, odběr kanálu, sdílejte video s přáteli a brzy se uvidíme u další epizody. Mějte se hezky a nashledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.